Dostáváme se tedy k tomu, že ta jednotlivá vymezení jsou z jedné strany neúplná, ale z druhé strany sama vyvolávají jako ty otázky spojení s jinými aspekty, které tady začínáme tušit, když začínáme z jakéhokoliv vlastně konce právo. Odpověď, na kterou tady čekají kolegové, je samozřejmě tedy, že právo je více.